Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych vám představila muže Činu, Jiří Zahradník. Dobrý den, buďte u nás, vítám. Dobrý den. Já jsem řekla muže Činu, ten váš projekt se jmenuje Dortem proti rakovině. Když jsem to poprvé viděla, jsem si říkala, no to, bych, to je moc příjemná myšlenka, kdo má rád sladký, tak určitě se rád přidá, ale ono to není jen tak jednoduchý a není to obyčejná pomoc, Začneme asi vaším příběhem. Já s, myslím, že diváci jsou už velmi napjatí, co se všechno dozvědí o vašem projektu. Tak vlastně Dortem proti rakovině vzniklo díky tomu, že já už momentálně dneska jsem 11 let onkologickým pacientem. Na pravý ledvině mám takzvaný gravecův tumor, který v roce 2020. Uh, nebyl operovaný, protože z důvodu covidu tak uh, se rušili veškerý na život neohrožující vlastně zákroky Ta, a já jsem mezi ně patřil a tenkrát tenkrát vlastně jsem nějakým způsobem uh, celý, celý můj svět jako psychicky zhroutil, protože jsem samozřejmě něco doufal nějakou pomoc, uzdravení, nevím jak to nazvat, ale, ale prostě uh, nestalo se to Tudíž vlastně mojí dceři tenkrát byl rok, byl jsem ženatý, nebo jsem pořád, ale, ale díky tomu, že jsem se psychicky zhroutil, tak jsem na chvíli opustil rodinu a byl jsem uzavřený sám do sebe, přemýšlel jsem, co dělat dál, co vůbec sám se sebou, začal jsem navštěvovat psychologa. A tenkrát vlastně mi manželka dala nůž na krk. Že, že mi řekla, že pokud nebudu do datumu do, do výročí doma, tak se, tak se rozvedeme, protože chudák taky samozřejmě nevěděla, co se děje a ta nejistota prostě v tom byla veliká. Takže já jsem se domů vrátil a zároveň jsem přišel s nápadem, že samozřejmě já už jsem, je to tři roky zpátky, takže tenkrát mi bylo nějakých 37, takže jsem relativně dospělý velký chlap, který má rodinu, dvě děti, takže bych rád pomohl někomu dál. A, tak jsem v, a v té době jsem zrovna pracoval s dorty. Tudíž jsem si řekl, že bychom mohli s rakovinou bojovat dortem. Tudíž dortem proti rakovině, takhle jednoduchý nápad to vlastně byl. Člověk si představí, že, že prostě přivezete všem onkologickým pacientům dort, ale asi tak to nebylo, že? Ne, ne, ne. Ono samozřejmě ten název k tomu zavádí, ale jak všichni vědí, cukry na sebe vážou rakovinotvorné látky, tudíž tohle by zrovna nepomáhalo ale my vlastně díky spolupracující výrobně dortů, tak prodáváme dorty a veškerá marže, která na těch dortech je, a přitom to stojí stejně jako v každé jiné kavárně, tak jde na pomoc onkologicky nemocným dětem. My jim za to kupujeme dárky, snažíme se jim plnit přání, ať v nemocnicích nebo doma. A takhle jsme začali a teď fungujeme třetím rokem. Čili v podstatě veškerý výdělek, takzvaně za ty dorty, Jde na pomoc dětem. Do různých nemocnic? My spolupracujeme s šesti nemocnicemi v České republice, jejich osm oficiálně, co se zaobývají tematikou dětské onkologie a hematologie, ale budeme spolupracovat pouze se šesti, protože ty dvě jsou spíš jakoby klasický dětský a těch onkopacientů nemají tolik a nemají to takový velký zájem o tu o spolupráce. Proto zůstaneme o šesti. Ale za z těch šesti nemocnic, tak za tři roky naší působnosti, tak jsme obdarovali více než 500 dětí a zdravotníků, což prostě pro nás je super. Dárky se nakoupili za spousty peněz. Jenom letošní Vánoce byly přes 460 tisíc jenom v hračkách, jo, což prostě je super, protože když vidíte potom ty splněné přání v těch nemocnicích, ono je to hrozně těžké, ty čísla neustále stoupají. Jo, v těch nemocnicích. A v dětí. Přesně tak. A takže je těžký zavolat do té nemocnice a říct, hejte, obejděte všechny děti a zeptejte se jich, co si přejou. Jo, takže třeba uh, před třemi roky se to ještě dalo, před dvouma už to bylo takový uh, jen tak tak, letos už to nešlo, protože opravdu třeba jenom v motolské nemocnici bylo 64 dětí na Vánoce. A pak do toho, ono tam vlastně tou motolskou nemocnicí za den projde třeba 300 dětí, a díky tomu, že mají vlastně ambulantní část a část toho se tam nechává v hospitalizaci, část zůstane jenom pouze na té ambulanci a odpoledne jdou domů, tak by to nešlo úplně zkombinovat, protože tady Janička, která si něco přála a včera tam byla, tak dnes, zítra už může být doma a přijde a třeba až za tři měsíce. Takže pak by se ty dárky dohledávaly jako by těžko. Takže letos jsme se domluvili na tom, že se koupí kompletně a, a prostě se to rozdá podle, podle věku. Řekněte, čím to je, že tak narůstá? Tohle je složitý a spekulativní hrozně, protože samozřejmě. A proto doktore, že nějaké vysvětlení? Něco může být přenosné z rodiny, dědičný, něco něco může být psychický, jo, ale jsou i děti, které vlastně ty rodiny v životě rakovinu v rodině neměly a někdo říká, že je to daný dobou. Jo. A ty čísla stoupají i kvůli tomu, že vlastně momentálně třeba jsou respirační onemocnění a oni tam jsou na ambulantní péči mm -hmm. a nebo byli v nemocnici, pustě je domů, ale nejsou si jistý, odpoledne můžou dostat teplotu a zase se musí vrátit do té nemocnice. Mm -hmm. jo, a a přebejí tam třeba další týden, protože těch infekčních nemocí, který oni vlastně můžou podlehnout, protože ta každou je tam veliká, protože ta imunita u nich není žádná. Tak... tak je jistota si ty děti tam radši nechat. Bohužel, proto možná i ty čísla vstoupají, my si říkáme, že ty čísla vstoupají hodně, ale oni to jsou vlastně preventivní opatření třeba. Jo, takže, protože zase dětská onkologie je, teď to řeknu jako hloupě, ale je tak úžasný téma, protože ze 100% nemocných dětí je 80% léčitelnost. Jo, v České republice máme tak výborné zdravotnictví, že oni opravdu dokážou těch 80% většinou vyléčit. Že, že, takže jako super za mě v tomhle Vy jste mi v zákulisí vyprávěl o zdravotnictví v Anglii a řekl jste jednu zajímavou věc. My máme jedno z nejlepších zdravotnictví. To je pravda, to je pravda. Já jsem v Anglii žil pět let. A, je to jeden z důvodů, proč jsem se vrátil do Čech kvůli svýmu zdravotnímu stavu a kvůli tomu, že jsem nechtěl být léčený v Anglii, ale prostě radši v Čechách, protože to zdravotnictví opravdu tady máme na takový úrovni, že kde jaký západní země nám ho můžou závidět. Tak doufám, že nám to tak vydrží co nejdíl. Taky doufám. <laughs> a pojďme teď k dětem. Vy asi nejraději pomáháte dětem, že jsou bezbraný a je to nějakým způsobem, že je to víc u srdíčka než u dospělých? Uh, uh, já nevím, to téma je. Uh... Nebo se na vás obrace někdy i dospělí? A, uh, mám problémy, mám na léčbu. Uh, Nemáte tam nějakou korunu navíc pro mě? nebo? To asi ne, protože všichni u nás vědějí, že Dortem proti rakovině je v tématu, kdy pomáhá onkologicky nemocným dětem a jejich rodinám. Jo, Ty dospělí, na to je spousta dalších neziskovek. Já jsem opravdu chtěl jít mm. tou cestou pomo pomoci těm dětem. Tím neříkám, že bych někomu dospělému nepomohl. Jo? Pokud chodí za mnou x mých kamarádů, ale tenhle má rakovinu, tady ten náš kamarád, nemohli bychom něco vymyslet, nebo aspoň psychicky mu počít trošku ho podpořit. Jo. A, takže jo, dokážeme i tuhle pomoc, ale já radši mám to, to, dětský téma, protože pak, když se vám podaří za prvý splnit to přání, hmm což je super, protože rakovina není téma, jenom já už jsem to jednou slyšel, někdo když si řekl, že se to týká pouze bohatých rodin, to není pravda, prostě jsou, je spousty sociálně slabých rodin, který vlastně na tu léčbu a na další věci nemají a, a, proto jsme tady my, aby jsme jim pomohli. Vy jste vyprávěl, že teda nejenom nakupujete dárky dětem, ale že se snažíte jim i jinak pomoct. Třeba Vyprávěl jste o pokojích tady v zákulisí, mi povídal, které jsou už v žalostném stavu onkologický, na onkologickém oddělení v jedné nemocnici a že se snažíte i zrenovovat ty pokoje nebo pomáhat i rodinám těm dětem. Přesně tak, protože samozřejmě ta pomoc těm dětem je hezká, ale oni samozřejmě v těch prostředích musí být v té nemocnici, jo? a není to jako když přijou na chvíli do se zlomenou rukou, že dostanou sádru, mm. nebo jim to se a za hodinu jdou domů, tady prostě musí být týden, měsíc, půl roku, rok, podle podle druhu onemocnění, a neustále se tam vracet, proto samozřejmě i ta psychika a, a, ty, a ty pokoje nebo to jak to vypadá, jak to na ně působí, je hrozně důležitý. Jo, proto vlastně my jsme se dostali vlastně díky tomu, jak jezdíme po nemocnicích, tak jsme se dostali do kontaktu s jinou nemocnicí, která postupně ty pokoje úplně bych nenazýval, že jsou v žalostném stavu, ale samozřejmě není to nejnovější a není to nejhezčí to prostředí. Jo, ty pokoje se každou, každou nějakou nevím, dekádu musím prostě měnit, aby to opravdu sloužilo tak, jak má a pro ty děti to bylo na psychickou pohodu dobrý. Jo, takže za mě už to tak nevypadá, a proto jsme se rozhodli vlastně tyhle dva pokoje zrekonstruovat. Je to běh na dlouhou tráť, protože pokud kdekoliv řekneme dětský nebo lidský příběh a chceme na to konkrétní dítě nebo na ten příběh vybírat peníze, tak tam ty lidi pomůžou. To je hrozně super, já si to hrozně vážím, ale tady ta nemocnice třeba na to nemá prostředky a horko těžko se jim daří schánět peníze ještě na tu přestavbu těch pokojů. Proto jsme se rozhodli jen pomoct. Ale není to, není to takový jako klasický klasického dětského příběhu. Opravdu všichni radši pomůžou konkrétnímu dítěti, než tady je potřeba si uvědomit to, že ty děti tam musí být i s těma rodičima a to prostředí na to jejich psychiku opravdu funguje. To jo, takže, takže, to není, že bychom jen tak si řekli, tak jim tady uděláme hezký pokoj a, a tady Adámek půjde zítra domů a, a, bude tady jeden den. To dítě tam opravdu v podstatě bydlí. Jo, takže, takže to jsou třeba nemocnice, anebo jsme se bavili o Teresce, kterým jsme pomáhali. U nich je složitý životní příběh, Tereska vlastně má už od tří let, teď je sedm, tak po třetí má zpátky akutní leukemi. My jsme jim pomáhali finančně, protože na to s vlastně sama zůstala. A teď, když se nám to podaří, tak bychom jim chtěli pomoct i s rekonstrukcí jejich, jejich, bytu vevnitř. No a kdyby diváci měli zájem vás podpořit, tak vy máte svůj spolek, my jsme oficiálně zapsaný spolek proti rakovině, tudíž máme jak provozní účet, tak máme i transparentní účet, na kterým nám můžou přispívat na webu, máme různé kupony, kam se můžou vlastně přihlásit na takovou třeba půlroční pomoc od 50 až do 500 korun nebo dle, dle libosti. A pak se samozřejmě snažíme dál spolupracovat s kavárnama, restauracemi a dalšíma podnikama, který si buď vyberou svůj vlastní desert nebo vepřoknedlo zelo, nebo já nevím, pneuservis výměnou pneumatiky, to je úplně jedno. A, a tím může pomoct. Jo, řekne si tak... Ten zisk uh, dá... Da... Na... To ne, on si řekne, že dobrý, já mám třeba teď se budeme bavit třeba o pneuservisu ano? a řekne, já mám pneuservis a chtěl bych ale pomáhat, protože to téma je mi blízký nebo, nebo se mě dotýká nějak a chtěl bych pomoct. Tak dobrý, to přezutí toho auta stojí tisíc korun, tak já z každého přezotí dám třeba 10 korun. Jo. Je to na každém. My nikomu nic neurčujeme. Každý může dle libosti a dle svého uvážení říct, z čeho, jakým způsobem a kolik přispěje. No to je úžasný. A, a třeba když je někdo manuálně zručný a momentálně nemám práci, nebo už je v důchodu a rád by třeba pomohl, já nevím, při, já pokojů pokoju nebo, nebo třeba té rodině, tomu tatínkovi s Tereskou. Tak je to možné, že by se u vás se řeklo, hele, já umím malovat pokoje, já jim tam, tam klidně vymaluju? To určitě možný je, protože zrovna u té rekonstrukce, u té teresky, tak tam vlastně by bychom... jsme... Já to nechci úplně propálit, co kdyby se nám hodou dívali, že jo? ale my <laughs> jsme chtěli je na víkend odstěhovat pryč a za víkend opravdu ten byt vystěhovat Vymalovat, zkusit sehnat nějaký nábytek a udělat jim to prostředí trošku hezčí, protože, jak říkám, jsou na to sami. E, finančně to úplně nezvládají, protože tatínek opravdu je na to sám, přišel díky tomu i o práci. Mm. Jsou vlastně jenom na sociálních dávkách závislí a na nějakých darech. E, takže, takže tak, aby jsme se jim chtěli zase pomoct my, aby, aby to prostředí k tomu žití měli normální, klasicky, jako máme my všichni. To bychom jim taky moc přáli, čili prostě vy tam máte i možnost ne, telefonu nebo mail, že by bys vám ozvali mailem a řekli, já se rád zapojím, Určitě. nemám třeba tolik financí, ale jsem manuálně zručný a rád já pomůžu komukoliv, kdekoliv. Určitě na webovkách dortemprotirakovině.cz tak jsou všechny informace o nás, mm -hmm. jak o zapsání, o tom, jak pomáháme, kde se dá je podpořit, jakým stylem, tak i veškeré kontakty a, a čísla na transparentní účty a takže tam, tam, se najde všechno. Teď nám ještě prozdáte, máte nějaké plány do budoucna a vaše osobní přání? <laughs> plány do budoucna. My jsme teď uzavřeli jednu krásnou spolupráci, pro mě krásnou, protože já hodou bojovým sportům, mě to baví od celý život a tak jsme se spojili s jednou velkou organizací tady v Čechách, což je pro mě super a minimálně tento rok nám budou pomáhat. Takže na to se moc těším. A jedním z cílů, který já bych chtěl, my jsme dortem proti rakovině a já, můj cíl je otevřít si kavárnu, svoji vlastní, kde budeme sami si vyrábět i dorty a budeme tam dělat i kurzy cukrářský na výrobu dortů. A vlastně to bude kavárna, kde to bude stát úplně stejný peníze, to kafe, jako stojí v kavárně vedle. Ale vy budete vědět, že už třeba 5 korun z toho kafe automaticky půjde. Takže vy si koupíte, nevím, kafe, sendvič, dortík, a víte, že už třeba 15 korun jste přispěl a přitom to stálo stejný peníze, co vedle. Budeme si sami dělat dorty a z těch kurzů by šly nějaké penízky, ale to je taková hodba budoucnosti, kterou bych já si hrozně přál a uvidíme, jak to dopadne. To vám taky moc přijeme. Moc děkuju. A ještě úplně poslední otázka. Vy vlastně se pohybujete v klasické medicíně. Mm -hmm. A určitě máte zkušenosti i s alternativníma způsobama nebo s možnostma léčení. Jak se na to díváte vy, vzhledem k tomu, že máte zkušenosti s velmi těžkými případama? Já jsem uh, alternativní léčbě a i té východní hrozně dlouho odolával osobně. Mm -hmm. Já jsem jako nechtěl, prostě já jsem si říkal, že naše zdravotnictví je dobrý, prostě ne, ne nepůjdu do ničeho jiného. A mm, teď se mi podařilo vlastně spojit uh, s Danielem, který ho vlastně tady měli nedávno mm -hmm. a, a oni vlastně vyrábí medy, uh, s, extraktem. s houbovým Oops, extraktem, ano, přesně ano. tak. A začal jsem je užívat, protože Dan mi o tom hodně povyprávěl. A to mě nějakým způsobem zajímalo, protože to bylo takový nenásilný. Ten med pořád je hrozně super. Jo, do čaje si ho dáte, takže asi i samotný. Takže to mě začalo zajímat. A tak se mě začal užívat. No a, a ono to asi nějakým způsobem funguje. Jo, já nebudu říkat. Jak je vám to nikdy žádný doktor nepotvrdí, protože samozřejmě to není léčivo. Jo? Takže oni jsou nejradši, když můžou říct, že naše léčba pomohla, a když jim řeknete, že vám možná pomohlo něco jiného, tak za to nejsou úplně rádi, i přestože vám to pomohlo, protože to není to, z čeho pojišťovny mají peníze. Ale mě vlastně. Po nějaké době používání těch medů, tak lehce začaly klesat rakovinový marky. Nikdo vám nezaručí, že je to těma medama. Samozřejmě, že ne. Ale když tomu člověk věří, tak proč ne? Aha. A je to zdraví? No, vlastně vám vůbec. Přesně to ne... tak, tohle vám neublíží. To bere a vám neublíží vám to. Tak. Tak, takže, takže za mě třeba ty medy. Uh, jo, protože, jak říkám, je to nenásilný. Uh, je to jako s náma s dortama. Vy máte narozeniny, chcete si jo. koupit dort, tím pomůžete. Uh, já jsem nemocný, protože to není jenom na uh, téma onkologie a rakoviny, je to i na chřipky a oslabení imunity a dalších ty medy. Takže vlastně si ten metr dáte ke snídani mm -hmm. a uh, k tomu čaji, nebo si to námažete na chleba s máslem. A a ono to může pomáhat. Přesně, tak. Oni teď mají novou recepturu. Jestli jste ochutnal ty poslední, tak no, to jsou už hodně silný. Tak, to ta je pravda. A... Ale, ale jako proč ne? Výborně. Tak ideální kombinace, že? Přesně tak. Pořád jsme u Sladkého. Tak. <laughs> Takže, dorce proti rakovině, moc vám děkujeme. A samozřejmě držíme palce a přejeme všem nemocným, ať, ať jsou brzo zase zdraví. To je takové. Co bych mohla víc přát, že jo? to si přeje každý. Přesně tak, a hlavně to zdraví se za peníze nekoupíme. Jo, jo můžeme si koupit cokoliv, co nás dělá šťastný, to zdraví bohužel ne. Takže jediný, co si můžeme přát, je to zdraví. A dobře, že existují takový lidi, jako jste vy, děkuju. kteří pomáhají srdíčkem a jak vlastně můžou. Takže děkujeme za vás a Já za vaši A díky za pozvání. Rádo se stalo. Mějte se. Hezký den.